Evropské akcie v březnu oslabovaly kvůli událostem na Krymu. Také zlato se neukázalo bezpečným přístavem a ztrácelo. Jistotou byla česká koruna, která se ani nehla. Na co vsadit v dubnu, na to se ptám Aleše Jandejska z BrokerJetu. Ahoj. Ahoj Petře. Co akcie po těch poklesech? Je tam něco zajímavého například v Evropě? V Evropě v důsledku krize Rusko-Ukrajina došlo k poklesu řady akcí, které tam mají Rusko jako významný trh. Jedná se například o akcie Volkswagenu, Henkel, Adidas. Adidas mimochodem je na ročních minimech. Tato akcie mi připadá fundamentálně velmi atraktivní a může těžit například z nadcházejícího mistrovství světa ve fotbale v Brazílii, kde je jedním z nejvýznamnějších partnerů. Když se podíváš na Wall Street, máš tam svého favorita? Mám tam oblíbenou traderskou akci Peabody Energy, je to tedy těžař uhlí, specializující se na uhlí pro elektrárny, působí tedy v Americe a v Austrálii. A tato akcie je na zajímavých úrovních, jsou to minima, technická podpora, a zároveň tedy očekáváme v dubnu hospodářské výsledky. Ta firma na svoje hospodářské výsledky reaguje poměrně silnými pohyby. Když se podíváš na komoditní trh, co tam vidíš zajímavého? Došlo k zajímavému poklesu na mědi. Je to tedy v důsledku ekonomické situace v Číně, kde ekonomika zpomaluje. Měď tedy oslabila a připadá mi prostor pro růst v rozsahu asi 10% v důsledku tedy nějakého budoucího oživení. Co by si hrál na měnovém trhu v dubnu? Je to stále měnový pár euro-dolar. Dolar by měl posilovat vůči euru v souvislosti tedy s postupným utahováním měnové politiky v Americe a zároveň pokračující uvolněná měnová politika v Evropě, která teda by měla mít vliv na oslabení eura. A i ta situace, která je na politické scéně Rusko, Ukrajina, Evropa, případné sankce. Toto také by mělo hrát ve prospěch posilování dolaru vůči euru. Zajímavé tipy pro dubnové obchodování vám nabídl Aleš Jandejsek z BrokerJetu. Díky, Aleši. Děkuji.